tady Patrik, Kemba a můj song o mojí sestře. Moje sestra je fakt blbá a já jí říkám fuck you. A vy myslíte si, že už má kluka? Ne, nemá, protože má holku. No, prostě má holku. A prostě řídila auto a nabourala do zdi a máma byla naštvaná, píchla jí gumu a pak jí dala 25 na holu. A pak tátovi na kole odřela auto, a protože byl tátovo pracovní dodatku, no tak se z toho normálně sestra posrala a tak šla rychle na záchod, tam brečela asi 5 hodin. A pak se šla na večeře. A k večeři byla bramboročka. A ta byla tak blbá, blbá a blbá. Moje ségra je fakt pitomá. Ej, takže tohle byl můj song o mojí sestře, která je fakt pitomá a blbá. Odporná. A no, se s vámi loučím a zdarec.